pobavit a přijďte vyspovídat. Ty, pozví. Vítáme vás v centrálním parku, já jsem Tomáš Budňák. A já jsem Zuzana Drhová a společně tady kandidujeme jako Zelení a Piráti 13. Naším sloganem nebo motem je změna na radnici. Kdyby vás k tomu cokoliv zajímalo, budeme se pohybovat teď až do voleb s petičními stánky po Praze 13. A kde konkrétně budeme, najdete na našich webových stránkách. Zelení a Piráti 13. Vítáme na Čelečnice, vaše Piráty nestává, Čelečnice Piráty. Tak mě napadlo, jako když tady na 13. máte zelenopirátskýho senátora a vy jste s ním spokojený, tak jestli byste nechtěli zkusit třeba i zelenopirátskýho starostu, že by to mohlo fakt jako pěkně fungovat a mohlo by to tady být fajn?